Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího dílu našeho jo Let's Play, dneska je to tuším díl číslo 402 a dnešní díl bude tak trošku speciální, protože jak určitě víte a poznáte, tak je dneska Silvester, což znamená, že je 31.12.2020, což je nejkrásnější den v roce podle mě, protože 2020, jak všichni víte, tak nebyl úplně ideálním rokem, si myslím, pro drtěho většinu z nás, byť se stala spousta hezkých věcí, jako třeba to, že se mi narodila dcera, ale každopádně, tak jako to vždycky tradice velí, tak i dneska si postavíme oňostroj, budeme si povídat, na konci ho odpálíme, rozloučíme se s tím hrozným <coughs> rokem 2020 a doufáme, že 2021 bude lepší, takže tak jo. Každopádně budu rád, pokud se vám dnešní video bude líbit, tak abyste dali lajky a samozřejmě tím svým lajkem můžete vyjádřit i podporu celé tady té série, která uh, ještě bude v příštím roce nějakou tu dobu pokračovat a uvidíme, jaký ten osud tady té série bude. Krásně nám zapadá slunce, což se nám nechci říct hodí, protože stejně než to postaví a než to všechno připravíme, tak ještě bude určitě jeden den, takže doufejme, že to tak nějak stihneme. A primárně musím udělat tu věc, že si samozřejmě musím připravit ten ohňostroj jako takový. Což znamená, že dispenzerů tady mám relativně dost, nějaký tady nechám. Myslím si, že když si vezmu tady 29, že by mi to mohlo stačit. A pokud by to náhodou nestačilo, tak si ještě nějaký případně dovyrobím nebo připravím nebo tak, ale mělo by to být v pohodě. Co je dobrý, že mám hromadu tady gunpowderu, to mám jako fakt radost a mám určitě i hromadu sugarcaneů, takže to jsou věci, se kterými já nebudu mít problém a líbí se mi, když můžu dělat takovýhle projekty a nemusím řešit nějaký zásoby, takže já si tady udělám 100% nějaký papíry, protože ty potom budeme potřebovat na ty rakety a samozřejmě, protože jsem to dělal nedávno na mineru, tak už vím, co mám jako dělat, tady si vezmu nějaký barvičky, určitě si vezmu bílej, 100% si udělám nějaký, možná i ty limetkový, ty by byly možná dobrý, takže mám si tu zelenou, modrou, oranžovou, tyjo černý asi brát nebudu, ale 100% si nadělám nějaký žlutý a musím si určitě přidělat ještě nějaký modrý, kterých mám jako málo, takže šup, tady uděláme limetkový. Těch si uděláme hodně, ty budou vypadat dobře. Přiděláme si stoprocentně bílý. Možná bych mohl přidělat nějaký. Ne. Zelený se mi líbit nebudou. Zelený jako takový nebudu dělat. To budou tady ty limetkový. Od každého uděláme přibližně 32. Tak potom potřebu bílý, který si myslím, že budou skvělý, který budou vypadat dobře. I když to upřímně nemám ještě vyzkoušený, jo. Takže uvidíme, jak se to potom povede. Ale žlutých tím pádem máme málo a žlutých možná budu potřebovat víc a mám tady spoustu těch kytek, tak já si tady žlutých ty udělám dost. Takhle šup, to je možná jako přehnaný, ale aspoň takhle, takhle by to mohlo být dobrý. Potom modrý, to je v pohodičce, to si tady vezmeme takhle lapis, to nám bude stačit určitě míc, to uděláme modrý barvivo, z modrýho barviva uděláme světle modrou, to by mělo být v pohodě, což má tady toho máme dvojnásobek, tak. A oranžovou potřebu pravděpodobně z červený a žlutý, říkám to dobře. Takže když si tady vezmu červenou ještě, tak si můžu naklikat nějakou oranžovou. Jasně, OK. Pojď, 21 to je málo. 29 to je málo. 33 to je ideálka. Tak, vrátíme sem tohle, což znamená, tady máme přibližně dvojnásobek, bílý, takhle. Přemýšlím, jestli ještě nějaký mi tady chybí. Možná bych tam opravdu dal nějakou úplně jako tmavě modrou. To by mi přišlo jako docela dobrý. Že když tam takhle přidáme takhle tuhletu, tak si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Jo, že takhle tmavě modrá je OK. A chybí mi ještě nějaká? Přemýšlím jako, jestli tady, když se tady podívám, když tady podívám, která by mi ještě ta fialová nevypadá vůbec špatně. tady to je taky dobrá. Šedivou udělat nebude, možná jsme mohli udělat jednu fialovou. Jak se dělá takhle fialová? No jasně, modrá a červená, kámo, tak to je vyřešený. Tak to je vyřešený. Dámy a pánové, to je vyřešený, protože tady ta modrá se mi za stolik nelíbí. Takže si uděláme tady červený barvivo a uděláme si tady brutalitu takhle tady toho fialového, který vypadá docela dobře, jo, a teď si myslím, že to zastoupení je fakt pěkný, takhle. Takhle se mi to líbí, takže já tady nějaký barvy tady uklidím. Tak to, takhle by to mělo být v pohodě. Tady to můžu stoprocentně uklidit taky. Tady to si nechám, mám jich trošku víc, ale tady je nějaký základní jako základní uh, paleta našich barev, což si myslím, že je hodně v pohodě. A teď jednu z věcí, kterou já potřebuju, tak je udělat ten velký burst, nebo respektive takový ten velký, Uh, to velký vyprásknutí. A teď si upřímně nejsem jistý, z jakého itemu se to dělá, Sakra. Už vím, už vím, už si to vzpomínám, už si to vzpomínám. To se dělá z toho. To se dělá z toho fireballu. Že Jo, tady z toho se to dělá. A to děláme takhle. Gunpowder a jasně, uhlí a Blaze Powder, což je zase vlastně úplně v pohodě, takže já si tady naberu nějaký Gunpowder ještě, který 100% budu potřebovat. Pravděpodobně vypráskáme všechny. Budu potřebovat nějaký uhlí toho si vezmu minimálně 32. Možná bych si mohl něco uklidit tady. Možná bych nemusel mít teď u sebe tolik gunpowderu, že jo? To si potom budu sbírat postupně. A potřebuju stoprocentně ještě tady. Jo, aha. Aha, aha, aha. A my budeme mít ale něco v KPZC určitě. Mobdrop? Ehm, mob drop? To by mohlo být v mob dropu. Tak se podíváme, jestli tam máme nějaký náhodou. Doufám, že jo. Je, yes, 32, to by mohlo stačit. To by mohlo stačit, ono z toho uděláme víc. A teď bychom měli být schopni udělat fire charge. fire charge. OK. Ty jsou super, OK. Máme stack a půl fire charge, což je, což je skvělý. To by mohlo stačit, i nám dokonce zbyly nějaký blazerody, takže to je v pohodě. Potom ještě jedna z věcí, která vím, že je dobrá, tak jsou peříčka, který si vezmu klidně takhle stack, protože z peříček ty dělají takovou tu hvězdu. A nebo hvězdu dělají, ne, hvězdu dělají ty. Hvězdu dělají gold, gold nuggety, takže vezmeme si nějaký gold nuggety a to si myslím, že by jako základ mohlo být dobrý. Já bych chtěl stoprocentně 32 tady těch žlutých uh, fireworků. Ty jsou podle mě v pohodě. Což znamená, těch si uděláme takhle 32. Large ball, firework, jo, to bude dobrý. To bude hodně dobrý. Tak jo, OK. Dáme si to jako, dáme si jedničkový, jedničkový. Dáme všechny jedničkový. Hmm, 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 OK, dáme polovinu jedničkových. Jo, to uděláme. Počkej, abych neudělal zase raketky. Creeper, vidím creepera. Co tady děláš, kámo? Co tady děláš? Umři. Umři, tak ty krásy, kde se tu vzal. Tak, tak to a uděláme si 16 jedničkových tady těch. A pak si uděláme 16, ve který budou dvě ty raketky, jo, nebo respektive, který budou dvojkový, což mi dává smysl, že to bude jako, jo, že tady ta bude, tady ta poletí trošku výš, což mi přijde super, vezmu si tady na to rovnou nějaký prázdný šalker, do kterého to budeme dávat, takže tak, tady máme, takhle, takhle, to je super, OK, a můžeme pokračovat dál, a já si myslím, že možná tady to uděláme takovej timelapse, ať to máme rychle připravený to, to bude hned, Tak jo, máme to tak nějak hotový, já jsem tady ještě našel nějaký starší raketky, takže máme tady úplně plnou salvu takhle fireworků, různě, různě silných, různě zbarvených, star shape tady, tady máme nějaký obyčejný, pozor tady žlutý, tady máme nějakých víc barev, prostě dvojkový, jedničkový, trojkový jsem nedělal, většinou mi přijde, že lítají jako hrozně zbytečně vysoko, ještě bych teda tady mohl dodělat takhle, že bychom měli tady velký large ball tady takhle, těch máme tady, i pozor, já jsem dělal small, a large, chápu, OK, tak jo, tak tady bude ještě, ještě maličkej takhle a tady bude ještě velikej, tak to, šup, tak a tím pádem to máme úplně, počkej, firework tady, tady ty, Large ball, tak. Skvělá práce, teď to máme úplně naplněný. A to je takový základ, který my potřebujeme. Já tady ještě uklidím tady tohle. Uklidím si možná tady ty papíry, které tuším, že jdou takhle sem. Tady ty raketky si u sebe nechám a tohle to hodím tady do našeho filtru, který máme mimochodem akorát připravený k filtraci. Tohle potřebuju. Budu potřebovat 100% nějaký redstoneček. To je jasný, budu potřebovat i nějaký stavební bloky. A já si myslím, že něco mám ale u sebe, ne? Podíváme se ještě tady, jestli tady něco nepotřebuju. Možná si vezmu s sebou nějaký torčky, jenom pro zichr. Vezmu si tady s sebou repeater, jak mám 47, což je v pohodě. mohl bych si vzít nějaký tlačítko a to asi bude stačit, ne? Když zapnu nějaký okruh, jakože, který to bude. Ještě nějaký bloky bych si mohl vzít. Nějaký bloky to by 100% stálo za to a měl bych to udělat trošku víc ve stylu, ne? Takže si vezmu aspoň takovýhle bloky, ať to je trošku víc v pohodě. A já si myslím, že jsme ready, přemýšlím, kde ten uh, ohňostroj letos uděláme, jestli ho třeba neuděláme někde jinde, protože většinou uděláme tak, že stojíme tady a máme jako pohled sem, což mi nepřijde úplně ideální, možná by bylo hezký, když by letos výjimečně ten ohňostroj byl jako někde jinde a přemýšlím teď kde. Tak jsem to tady celý důkladně proletěl a asi nejlepší místo, pokud bychom to teda chtěli změnit, tak je tady. Aby bylo v pozadí tohleto a my bychom stáli někde třeba tady. Jo, neobychom si udělali nějakou rampu někde, nevím kde. Teďko neobychom mohli stát tady nahoře na té střeše. To možná taky stálo za to a v pozadí by prostě bylo takhle. A tamhle, takhle jak je ta hra na tady týzo, tak by byl ten ohňostroj. Což mi přijde docela dobrý. Ještě jsem přemýšlel o jednom místě a to místo by bylo tady. Ale myslím si, že by, ono sice na pohled nevypadá vůbec blbě jak to tady takhle hezky všechno jako hraje, to mi přijde hezký, ale nevím, jestli ten ohňostroj tamhle vzadu by nebyl daleko a tady zase, jestli by nebyl blízko, takže myslím si, že tady před tím dinosaurem, že to vlastně bude jako hezký a je to tady takový rovný, že si myslím, že tady by to mohlo sedět, že tady by to mohlo být dobrý, takže já bych to asi nějak nevokecával, přeci jenom takových ohňostrojů ještě udělám, že jo, nedávno byl na mineru, teďkon tady prostě a... Já si myslím, že to je v pohodě, že to nějak tady zvládneme. Jdu to tady rozmístit, Dáme si krátký time lepší, jak to rozmístím. No a pak to samozřejmě jdeme odpálit. vyšlo nám to teda parádně, protože to mám tak nějak rozmístěný a je přesně půlnoc, respektive v podstatě je půlnoc, což je jako dobrý, takže já si tady vezmu svoje raketky. V každém tom, v každém tom dispenzoru je přibližně 36 raketek, takže by to mělo být podle mě relativně akorát a máme to už tak tak, takže já to nebudu vůbec zdržovat. Jdeme pustit ohňostroj a já doufám, že se vám bude líbit, takže já tady vyletím rychle nahoru. Pojď Pedro tady, už se spouští.

Jo, konec, konec, ale musím říct, že to nebylo vůbec špatný. Naopak bych skoro až řekl, že to bylo poměrně povedený a možná to byl jeden z nejhezčích tady našich hoňostrů, takový jako hezky ucelenej, jasně barevný, jasně byly tam primárně jenom jako takový ty standardní výbuchy, ale na druhou stranu si myslím, že to nebylo vůbec špatný a s vámi dejte vědět do komentářů, jak se vám to líbilo, doufám, že se nám povedlo to i nahrát, já jsem měl tady trošku zmatky, takže doufám, že se to povedlo. Každopádně tímhle tím dnešní díl končí a zároveň tím končí i tady ten rok, respektive tady to video je poslední, který ode mě tady v tom roce 2020 uvidíte. Já doufám, že jste všichni v rámci možností tady ten hrozný rok přežili ve zdraví a v pohodě. Doufejme, že ten rok 2021 bude pro všechny lepší, protože tady ten rok byl fakt šílený a. Doufám, že mě budete sledovat i dál. Mega moc si vážím té podpory, kterou mi dáváte, protože u těch videí posledních, ať už z Mineru, nebo i třeba tady z toho Minecraft Let's Play, tak byť, jak jsem říkal, tak mám s ním trošku takový jako problémy, hlavně svoje vnitřní, tak musím říct, že ta podpora, kterou dáte celý tady té sérii i vlastně celý mýmu kanálu, je fakt neskutečná, hrozně si ji vážím, je to neuvěřitelný, protože za přibližně 14 dní budeme slavit 9 let na YouTube a ne 9 let, jakože jsem někdy vydal nějaký video a to, ale 9 let čistě tady na tom kanále, 9 let tady té série a myslím si, že to je jako extrémní unikát a jsem za to hrozně vděčný, hrozně vděčný za to, že fakt si myslím, že pořád ještě to není, že bych si řekl, hele, ty lidi na mě nekoukají, nebo přestávají na mě koukat, jo, už prostě to není co dřív. Naopak mi přijde, že, že třeba ty čísla teď na těch Minecraftech pravděpodobně i na tom Mineru nebo tak jsou jako jsou jako fakt dobrý, skoro až bych řekl jedny z nejlepších, který jsem kdy měl, takže takže jsem za to nesmírně šťastný. Myslím si, že v roce 2021 zase vyjde hromada zajímavých videí. Mám velký plány tady s tou sérií, který se někomu budou a který se někomu možná nebudou líbit, ale vím, že jsou nutné, aby jsme je udělali. A pamatuju si moc dobře, když jsem tady měnil designy tady svý základny, jak spousta lidí nadávalo, pak zpětně uznalo, že to bylo dobrý rozhodnutí. A já se budu snažit jako co nejvíc dělat dobrých rozhodnutí, aby to bavilo nejenom mě, ale hlavně taky vás. Takže ještě jednou moc děkuji. Děkuji za všechnu podporu, děkuji za všechny lajky, které jste Tady v tom roce na můj kanál dali, opět jsme tady za celý ten rok jako překonali neskutečný čísla, tak trošku jsme se přiblížili zase k tomu milionu odběratelů, kam nám teda ještě chybí ještě jako pěkný kus cesty, ale snad to nějak zvládneme a ne, nepřežení toto dneska večer, prosím vás, jo, všichni, co, co jako můžete to přehánět, takže buďte v klídku, ať stop, jako ten vstup do nového roku je relativně v pohodě. Mějte se fajn, uh, já si myslím, že teďkon pár dní nebude vycházet video. Myslím si, že možná první video, který vyjde, tak vyjde až někdy 5. 6. ledna, něco takového. Potřebuji si chvilku taky vorazit a tak. Jasně, vím, je to moje práce, blablabla, jasně, ale tak jakože prostě teď jsem si řekl, že si nám takovou mini pauzičku na pár dní vyloženě jenom a pak se do toho opřeme, vrátíme se do toho, chtěl bych vydávat možná trošku víc videí, hlavně potřebuji získat nějakou rozmanitost, protože mi přijde, že poslední dobou je na mém kanále jenom Minecraft, což neříkám, že je špatně a není to tak, že by mě to nebavilo, ale chtěl bych nějakou rozmanitost do toho vložit, takže uvidíme, jak se mi to povede a... Jo, nebudu to okecávat. Mega moc děkuju, jak jsem říkal, za všechnu podporu, mega moc děkuju za všechny lajky, ohlasy a tak. Mějte se fajn a vidíme se v roce 2021. Ciao.